Já vás vítám do videa a dneska tady máme Laru. Takže dneska se vrhneme na vedlejší questy hlavně. Máme tady něco, že máme, co to je vlastně? Narušení na pile, prozkoumej přítomnost Trinity v sovětské základně. Takže tam budeme střílet a máme tady nějaký vedlejšáky, který bych chtěla udělat. Dělala jsem stream, kde jsme, jinak záznam je určitě na tom, na YouTube, takže se můžete podívat, kde jsem prozkoumala všechny možné věci, které vlastně prozkoumat jdou. Nevím, proč jsem neprozkoumala vlastně tohle, ale nevím, to je jedno. Nicméně, pojďme se tedy na to vrhnout. Já nejdřív vezmu ty vedlejší mise, uvidíme co a jak a pak je vystřílíme, ok? Nicméně, já to udělám asi tak, že rovnou přicestuju. Tady se stanem. 3 dostupné body, aha. Dobrý, tak nejdřív si dáme dostupné body. Aby jsme toho i hned využili, to nemůžeme ještě. Tiché dopady. Ty krása, tady to, jak to neznám, tak to je hrozný. To mě moc neto, výroba, blablabla, zápalné bomby. Asi nic, to se mi nějak nelíbí. Ach jo, oko smrti, to je ten indikátor, to nevím nějak. Dobře, dáme si tohle. To je pro luk, to já ráda, to já můžu. Rychlý léčitel, blablabla, protiútok. Tak třeba, pro zajímavost. Why not? Smrtící síla. Dobře, hodíme třeba to. Tak, naházela jsem teda nějaký náhodný v podstatě věci. Je tam toho nějak moc, ale jako těch bodů je strašně moc, takže to není tak hrozný. Pouzdro, jo, máme tady pouzdro na ty, já bych chtěla na šípy. Takže takhle, do pistole určitě. Nosnost surovin. Dobře, dáme suroviny. Takže to máme taky. Dan, ještě zbraně se koukneme něco novýho. Něco u luku, vůbec nic. Zbraně, revolucí, to nás neznámá, neznámá co? To nás nezajímá. To je revolver? Ne? Nevím, hodíme to třeba sem, aby se neřeklo. Tak, a jdeme teda na ten rychlý přesun. Tady ten díl bude takovej, to mám říct, prostě bude spíš prozkoumávání, ani tak ne. No, budeme prolejsat hlavně ty vedlejší questy a tak, že nepůjde o hlavní příběh, takže se když tak omlouvám, ale svým způsobem je tohleto potřeba a k té hře to určitě patří, takže proto jsem to chtěla dělat takhle na videu. Samozřejmě jsem to mohla udělat ty questy na streamu, ale rozhodla jsem se, že to udělám vlastně jakoby na videu. Jinak kdybych mluvila nějak tím, tak se omlouvám. Ale trošku mám větší ast v puse, aft, fuj. A špatně se mi hrozně mluví. No. Tak, proč jdu sem? Dostupná vise, ano. Jdeme tam, přesně tak. Tady už se střílí od té Trinity. Tady potřebujeme zápalné šípy. Ano. Kdo zná, nebo kdo viděl ten stream, tak na streamu jsme dělali hrobku, kde jsem získala... Ta hrobka mě za prvý hrozně moc bavila, jo, byla to skvělá hrobka, určitě bych si ji dala znova. Tak jsme dostali, že prostě když oběhnu okolo nějaký suroviny, tak zasvítí, takže... Wow. můžeme flexit, že nám tady svítí stromešky. Asi, nebo já nevím. Tak, jsem to ještě proběhla. Mně připadalo, že se tam dá dolů jít. Dobrý, pojď. Šup, jdem na to. Two of my bravest were captured, and I have reason to believe they are still alive. There was a third with them who escaped, and he tells me they were taken into cages before he managed to escape. I have a dozen other warriors in the valley, and I have to stay here to coordinate their strikes. But you, I've seen what you can do, and I must ask you to help. Oh, tak jasně, uvidíme. Yes, of course. Thank you. They knew the risks. And they would happily die for the cause. Dobře. Díky. Tak, já akorát nevím, jestli... Jo. Tady. Dobře, tam už jsem lezla, takže už vím, kudy. Jasný, brácho. A rovnou mi zvednu i ten druhý.
Což by někdo říkal, že by to mělo být vystřílení nějaký vlčí smečky nebo něco takového, což není dost tak hrozný, nebo... Nezní to nějak... nezvladatelně. Takže uvidíme, co to nakonec tady bude. Támhle týpeček. Jdeme. Tak co pa? They'll be back through here soon. I need to get somewhere safe. Ty si potřebuješ dostat, jo? Oh God. Are you all right? No, moc nevypadá. I'll live. But I need a safe place to rest, in case the invaders return. There's a cave across the bridge over there. A wolf den. They won't look there. But I can't clear it out on my own. Not like this. If you could kill them, we'll have a safe place to regroup. Já jsem nějakou už vystřílela, tak nevím. Can you help us? On je na zaměsí, mířil na pistoli. Why not? Stay out of sight. I'll be back. Akorát tam nevím, jestli... Jo, to byla ta jiná. To je tady. Tak tu jsem nevystřílela, myslím. Jacob was right about you. No, oni mi už věřej, to roztomilí. Tak, co uděláme nejdřív? Pojďme nejdřív vyčistit tady ty blbouny, které tady střílejí. No. Což je tudy. A jdem na to. Takže. Co tady kujete? Za pikle. No. Šup. Já jsem to tady teda neprolízela, ale nevím, jestli tady teda jsou, nebo nejsou. Jsou. Bum. Bum. Jo, jelaro, já jsem se tak lekla. Do háje. Tak. Dobře. Mise hotová, tak to bude tři vojáci. Ok, čekala jsem to lepší. Jo. Jo, tak tady je nějaká plechovka, já jsem si to četla a mělo by se to vyrobit, jo, no to jsem se ptala, mělo by se to vyrobit tímhletím a ty když to hodíte, tak to boukne, jo, super. Tak, jdem na to. Dobře. Chudák, tak se tady vysí, ale tak, už si to chilluje, že? Život jde dále. Telefonník. Může se dostat tam? Já pořádně nevím, co hledáme teda upřímně, jo? Ale to se neřeká nahlas, jo. Jo, ale jak se dostanu dovnitř? Asi nemám jít dovnitř. Musím to tady prozkoumat. Tak, nahoru někam. Tak. Do strany. Já bych potřeba, aby tam jakoby vyskočila, ale aby to nepřeskočila. Tak. Tak. Tamhle. Ježiš, chytni se, Laro, prosím tě. Pořád to nemůžu odstřelit? Nemůžu. To nic nedělá. Nebude to jezdit třeba, nebo něco takového? Nebo nemáme to někde uříznout? Netuším, tak. Počkej, Laro, pusť se. Tak, děkuju. Vůbec něco hledáme, něco hledáme, ale vůbec něco. Aha. The firing pin never worked anyway. You're hurt. Okay. I just need to sit down for a moment. Laura, was it? I'm Nadia. Nadia. I could use your help. Další vedlejšák? What can I do? My grandfather snuck out of the village in the night. I think he's headed for the Wicked Vale, where the witch Baba Yaga lives. To je to DLCčko, někdo říkal. Before I was born, the witch killed my grandmother. Oh. Grandpa always talked about revenge, but I never thought he'd actually go through with it. There isn't much time, and I'm in no condition to go myself. We have to find him. Nové oblečení a luk, no tak to jdeme nahned, kámo. I'll head out that way and see if I can pick up his trail. Jakmile jde o luk, tak cokoliv, holka. Okay, dobře. Holka, v pohodě, není problém, dáš mi luk. Není problém, udělám cokoliv, jenom budeš číst za luk. To si pamatujte. Za luk já všechno. Ne, chyť se, tak. Kdyby to bylo cokoliv jiného, tak ne, ale jak jde o luk? Jo, to já si vezmu. Tak. Takže co tu hledáme?
to taky můžeme sebrat, to nepotřebujeme. A tady máme relikvii. Super. Nadší student. Family photograph. Russian late 1950s. Perhaps one of them was imprisoned here. Nezapomeň. Something's written here. Remember. Ok, mám fotečku. Já se kouknu, jestli tady ještě i tady truhla někde. Což bude asi nahoře tady potom žebříčku. Bych to tak viděla. Tady se smejdu, ale nepřehlídli. Což je klidně možný, já jsem takový slepý patron, víte. Tak, luk. Čas samopalů. My chceme luk. No tak. Kdo by nechtěl luk? Co? Pokud jste hrali Laru někdy, jaká byla vaše nejoblíbenější zbraň? Já jsem fakt strašně vystavená tady na ten luk. Mně se strašně líbí a strašně mě to baví s ním střílet. A ještě říkám, no ještě má pistolka, je fajn. Můžu to ustřelit? Ne, nemůžu. Nevím, proč to tady jakoby visí. Jestli to pak nemůžu jakoby nechat třeba uhořet, třeba jako tohleto, protože... Nevím, ještě jako nemám nějak hlavý šíp nebo co takovýho. No, uvidíme. Tak, to je hlavní. Já teď potřebuju... My si mi vypli všechny ty vedlejšáky. Jak se mi nahodil ten úkol na, za tou, za touhle, tak se mi to, tak se mi to úplně minulovalo. Dobrý, tak půjdeme sem a půjdeme na ten vedlejší quest s tou babou Jagou. Aha, ono je to je rovnou označení, tak to je chytrý, to je chytrý, tady něco přečtem. You've been the first to light a star of progress. In praise of cosmonauts. Ruština, nice. To mi připomíná, že pořád nevím, na co mám jít. Od dalšího ročníku totiž budeme mít druhý jazyk a já jsem se učila němčinu, ale nevím, jestli mám jít na ruštinu. Já nevím už. Tady už jsem byla, jo, to je ono. Tady já jsem vystřílela ty vlky. Tomhletom, to vím. Tak, vylezeme nahoru. Nevylezeme nahoru, vylezeme nahoru, tak. A jinak klasicky bych chtěla dát takový další díl, klidně bych se nebála ani těch 40 minut. Tak já tady lezu na nějakou jeskyni, která, teda jeskyni, skálu, což vlastně vůbec není potřeba. Dobře, klasika. Jasně, otevři si Steam, proč ne, to je sranda, haha. Kde jsme, tady tam. Nazdar, ušáčík, ne, necháme ho bejt. Vráka. To jsi ty... srnka, ne, teď jdeme do jeskyníky, tak jdeme. A myslím, že tady už jsem byla v té jeskyni. Nejsem si úplně jistá. Ale myslím si, že jo. Houbičky, jdeme na to. Tak. Co pak? Nebo jsem taky tady možná nebyla, nevím. Vytěžíme si, dáme trošičku Minecraftu toho, že? Krásu. Nikdy mě nenapadlo, že budu těžit v Laře, ale evidentně všechno je prostě možný. Já upřímně nevím, jestli v té nový se taky takhle sbírají věci, že musíte pak kraftit a tak. Protože mě fakt tady ta část s tím kraftěním absolutně jako nějak nebere. Spíš něco tak otravuje. Ale zmáknu to. Tady ty ledový už jsem určitě byla. Laura, jo. I found a radio on one of the invaders you killed. Can you hear me? Ne. Loud and clear. I can monitor the frequencies from here while I patch myself up. I'll let you know if I hear anything useful. Okidoki, loka. Tak, tady byla hrobka. What more can you tell me about the Trail, Nadia? My people stay far away from that place. They have for centuries. When the Soviets were here, they tried to build an outpost in the Vale. But they angered Baba Yaga, and she drove them all mad. Grandpa told me all about her. She lives in a magic house that can walk with the legs of a bird. Do you believe all that? The house with the bird legs? I trust Grandpa. He was in the gulag when the Soviets took my grandmother into the Vale to help them study the ruins. The witch killed her, and he's never forgotten that. But a witch straight out of a Russian folktale? It sounds unlikely. Just... Be careful. Jasně, opatrně, v pohodě. Ježiš, já se jinak omlouvám, že když takto moc jakoby nekomentuju, když takhle a s někým komunikuje nebo něco říkají, protože se ještě na to potřebuji jakoby soustředit a tak. Takže doufám, že vám to nevadí. Protože se mi do toho nechci kecat. Laura, hang on, I'm picking up a transmission.
You need to hear this. Overwatch, come in. We need immediate extraction. Shit. What the hell is that? It's walking. How could... Something's definitely happening out there. Whatever it is, we'll get to the bottom of it. Tak tohle znělo sakra divně. Jo, tady tu hrobku jsme už taky udělali, už ani nevím, co jsme za to dostali, ale to nevadí. Nejsem si jistá. Nicméně sem nešlo projít, to vím, že nešlo. A ještě jsem si říkala, a jak se dostanu na druhou stranu, protože jsem na to koukala. Ale nechala jsem to být a odešla jsem. Takže ono to patří k tomuhle questíku, tak to je dobrý, dobrý vidět. Baba Jaga, jdeme. Jsem si vzpomněla na Mrazíka. To si taky vzpomněla na Mrazíka? There's a small camp here. Sounds like grandpa made it that far at least. You're almost into the veil. Dobře. Tady nic, jo? Ono tady asi moc jako teďkon věci na sbírání možná nebudou. Nejsem si jistá, ale... Jelikož je to prostě DLCčko, nebo mělo by to být DLCčko, tak nevím. Se kouknu... Jestli ten milník jako... Nebude někde tady odsud. Tam je to někde. Nevím, uvidíme. Když tak já to projdu na streamu nebo sama. To projdu, že nám nic neunikne. Takže i vlastně celkou tady tu mapu. Tak všechno teď máme na 100%. A jsme v 26% hry, takže jenom abyste viděli, že máme tak čtvrtku za sebou. Což je good. Tak a my se jdeme rovnou asi soustředit, že už to nebudu obkecávat. Zjistíme, co se tu děje s tou babou Jagou. Cink cink, to mi připomíná starou Laru. Jsme tam. Jdeme fajtit. Nadia, achievement. Found your wicked veil. I don't know if it's Baba Yaga, but there's something out here. Be careful. This is her land. Okay, tohle je sakra zvláštní. Aha, tak fakt se že něco hledá. Vnučko? Now you already know. Dědeček, jenom tohle musím nadat Nadie, okay? To kill the witch, Baba Yaga. I have gone to seek revenge for your grandmother. There are newcomers in our valley, armed men arriving in helicopters. I do not know what they want, but I know if I am to go, this is my last chance. You deserve to know the truth, to know why. Your grandpa is not a wise man. I have become, with hard work, a good man. Come on. Nechceš jí to říct? No to bys měl někdo pak dát, že jo? Minule jsme taky mohli dát nějaký dopis někam. Usedneme k ohni, why not? Ale se možná se bude povídat, ne? Jestli se nebude povídat, tak jdeme dál. Teď si nebudu zdržovat tím, že bych to probíhala. Co pak to tu máme? Možná tohle bude pak zkrátka zpátky. Spíš tak vypadá. No, uvidíme. Tady máme další. Okay, to je zase něco mimo trošku. Páně, jak je z ničeho nic, prostě všude sníh. Okay, tak tohle... Oh, shit. Budem na tripu. What the fuck? You kidding? Halo? Děláte si srandu, co to? Umřu jo? Tak dík, no. Šla jsem tady pro tebe, ale já umřu. To jsou prostě nějaký, ona nemá kouzelnou moc, určitě to je blbost, ale prostě má jenom... Má tady ty kytky, který dělají halušky. No. Jak vypadají tvoje oči? No, normálně. Jinak vajíčko teď nejde dát. Kámo, to je prostě, kdyby přišel opět do jiný... Dimenze? Jo.
Mám tady něco sbírat? Asi ne, co? Když jsme trošičku na tripu. To je trošku vedlejší. Lara. Ne, tači, ne. No, it can't be. No, wait. I'm close, Lara. Aha, jo. To úplně nevím, jestli jako chci, víš, tači. Wait, where am I? How far does this path go? Protože si chodíme do kolečka sami. It's not real, not him. Na tý probíhá, ona si normálně nad nás tlemí prostě. Stop, please don't. Pane... No, got to get out of here. Jasně, Laro. Scary. Haha. I just want to leave, please. Excuse me. What the fuck? No, no. Come on. Tohle to, já nesnáším hororovky, říkám, nebudeme natáčet hororovky, ha ha ha. Pohodě, víš co, já se budu lekat i u Lary, proč ne? Dva je, ona se na mě někde... Ne, come on, to nemůžete udělat. Co si děláš srandu, ne? To nemůžeš myslet vážně, chudá Klara, come on. Ona už tak se trápí a ještě udělá halušky s tímhletím. To si děláš srandu. Fuck the fuck? I'm sorry, Lara. There is no return. You're going to rot out here. Excuse me? Já vůbec nepobírám, co se děje. Tady bude fight. To už pobírám. Tady bude bosík. To říkala. Mám jenom luk, nebo mám jiný? Mám jiný. Počkat! Koště, počkej, co? Aha. Jsem si jich jenom nevšimla. Dobrý, počkej, já se potřebuji přehodit zbraň. Potřebuji pistolku, správně. Počkej, počkej, počkej! Bože. Já jsem vždycky pře... BTF, aha, já to mám na tom. Já jsem mačkala shift místo CTRL. Blbe. Druhá strana, já jsem ho viděla. Chyl. Já hraju Bioshock a ještě Laru, tak mi se to pak strašně plete. Já když hraju Bioshock, tak ovládám jak na Laru, pak zapnu Laru a ovládám to jako Bioshock. Nepotřebuji si přebít, nepotřebuji tohleto přesně. Dobrý. Jsi potřebuji vyletět hlavně. Dobrý. Kuku, to jsou jenom přeludy, že jo? No a kuku, si spadnou. Laro, come on, už jednou jsi se skoro utopila, to mi nedělej. A čím jen unlock? Laura! Can you hear me? Are you there? Yes, I'm here, I think. What happened? You started coughing, said something about flowers and pollen, and then nothing. I thought the witch had killed you. I think I was hallucinating. I hope I was. Hallucinating? There is a flower in the valley that can bring on visions, but the effects are too weak. Any idea? This may not. My jsme úplně někde jinde, kámo. Zlověstné údolí, my jsme úplně přešli do jiné oblasti. This place is.
I see ducks and pipes. Soviet from the looks of it. It has to be the outpost the Soviets built to study the ruins. My grandmother was a scholar and they brought her here to help with her research, but that was the last time Grandpa ever saw her. There was only one survivor, an officer who stumbled out a few weeks later. He said the witch made them do things. Jako třikrát se dívám se za prvý, že ta vysílačka fakt dosáhne až takhle daleko. To za prvý. Je, druhá. To za druhý. A za třetí. Absolutně, jako to, co se stalo, prostě úplně mindfuck. Asi tak si připadám. Můžu s tím něco udělat. Můžu to strhnout, takoby. Jo, můžu. Nice. Tak, co pak tu máme? Vrcení dědy? They took her from me on the surgeon's table. I tried to fight, but they are many, and I am weary. Then they dragged me away, split our three hearts apart. They have taken me to a hidden vale where ancient ruins stand. They tell me if I cooperate, I've... Dobře. Pilík, jo? Už je ona taky o tom věděla, že to jakýhle účinky má. To říkám, to bude kvůli těm kytkám. Someone's been in here recently, building on top of the ruins. What do you see? Some sort of makeshift distillery. Smells just like the flowers. Shit. Of course. She's refining the pollen, weaponizing it. There's no magic here, Navia, just someone very clever. Wait, but if it is just a person, then wouldn't the pollen affect her too? Třeba už je imunní. If she can resist it somehow, then so can we. Co to dělá? Bože, já s tím pohnu, ale fakt malinka to. A my bychom tím měli rozrazit jakoby tohleto. Tak uvidíme. Co ještě udělá tohleto? To zastavím, že jo, ten. Nebo já nevím. Je to tohle taky, můžu ještě drcnout. Maybe I can connect it to that rope spool. Musíš to brnout na to? Ne. Jaký cívce, what the fuck? Já zase nevím, o čem mluví. Jo, jo. Jo, jasný, chápu. Já to natáhnu přes to. Hustý, tak jo, natáhnu to takhle. A pak toto, že jo. No jasné, easy. Ach jo, miluji to, fakt moc to miluji. Tak pojď, Jago. Boj, Jago. Nebojíme se toho. It's been weeks since these bastards dragged me from the gulag. Good dag. And my daughter to this strange vale. They have tasked me with finding some way of counteracting the unusual effects of the pollen that hangs in the air. Now I believe I have a formula that may work. An extract from the seed pods of the plant, the liver of animals that consume the flowers and have metabolized the toxins. I found something. One of the prisoners wrote down a formula that might counteract the effects of the pollen. It has to be for my grandmother. The witch killed her, and now she's going to help save Grandpa, just like in one of his stories. A co když ta Baba Jaga je její babička? Have faith, Laura. Hop back to the Soviet installation where we met. I'll help you find what you need. Čistě hypoteticky. Jsme se vrátili, že jo? Nice. Tak. No, to se nedivím, holka. Dad, I know intellectually it was all in my mind, but the gunshot is still ringing in my ears. Mě je tak líto, to bylo něco. There's something terrible going on in there, and while I don't believe that it is magic, it is extraordinary. I have to find out what's behind all this, but first, I have to find a way to see clearly. Tak, máme Laru. Lara si pokecala. A teď, kamže my teď máme jít? Co máme se vrátit tam, jo? Výroba protilátky, takže my teď jdeme sbírat nějakou látku. OK. Tak já se rovnou asi přesunu. Že to nepůjdu pěšky. Bude rozhodně rychlejší.
Tady to je dole v jeskyně, to určitě nechceme. Tam, než bychom se o tamtud vyhrábali, tak by to bylo na dlouho. Půjdeme sem. Tam rovnou jsou nějaký dvě. Moc úkolů je tam nějak. Já jsem si, že asi, co jsem tak koukala, tak 8 hodin by mělo být příběh. A 12 hodin bude, když asi děláte i ty vedlejšáky a takovýhle věci. Takže my to budeme mít asi na dlouho, no. A to nevadí. Já chci dělat delší díly, aspoň tak 40-minutový, že to stihneme nějak tak víc a aspoň... Sice já teda mám problému trošku takovou tu pozornost u těch videí, ale určitě si to můžete stopovat, třeba se na to dokoukat později a tak. Já potřebuji dolů. OK. First, the seed pots. The flowers grow inside the caves around there. There's never enough of them to make you sick, so you should be able to gather some safely. Okay. The rivers should be easy. The deer around there feed on the flowers, so you'll just need to track them down. As for the insecticide, I have an idea where we might find some. Grandpa taught me to read Russian, so I'm going through some old equipment manifests to see if I can find out where they stored it. I'll let you know when I find it. All right. Tady musím vystřílet ty vlky. Tak já je vystřílem, když už jsme u toho. Proč by ne, že? Se sem nemusíme vracet. Tak kde pak jste, vlčáka? Vlčíci. Ty tady nebudou. Chceš mi říct, že tady nebudou během toho, co já dělám ten quest s babou Jagou, evidentně. To mi ani neříkej. Ne, jsou tady, už se připravila. Akorát já tady trošku nevidím. Tady? Sakra, jsou tak, kolik jich tu je? Okay. Super. Další vedlejší máme v pohodě. Tak. Aspoň tady se vedou další věci. Dvě mouchy jednou ranou, tomu se říká. A musím říct, že takovýhle vedlejšák mě dost baví. Jsou takový... zajímavější. A koukám, že jsme udělali i kus tý babi Jagy, baba Jaga, nevím, jak to skloňovat určitě. Jsou tady dvoje ty kytky. To je skvělý. Ještě jsme sem šli, abych se sem musela vracet pak. Bych to nechala na jindy. Tak. Pojď. Tady toho potřebujeme pět. No. Bravo team is still MIA. We haven't got any transmissions since the distress call. We're gonna need to send a rescue party. Mm-hmm. Finish up your patrol around the Soviet installation. See if you can pick up the native girl's trail. She's involved in Bravo's disappearance somehow. We need better intel before we send more of you in there. Copy that. Can you get somewhere safe? I'm in one of those old safe houses and I have snares set outside. Look at her. There's a tunnel underneath I can use to escape, but I still need to finish going over the manifest. Is this normal for you, Laura? I'm not used to it. You know, people trying to kill me. No. You can get used to. Just stay safe. Tak jako Lara, si myslím, že si už ale i zvykla, ne? To neříkej, že ne. Ta si to vybrala, takovýhle životní styl, asi nemůžu vlastně stěžovat. Tak. Co pak to máme dál teda? To jsme už se sbírali. Já nevím, jestli tady někde ten seznam je vidět. Pojďme do další, nevím, jestli máme do další jeskyně teda. To jsme četli? Asi ne? Yeah. Dobře, nevadí. Počkáme na novou úroveň ruštiny a pak se sem půjdeme podívat. Tak. What do we have here? Lahvička, co teď nepotřebujeme? Zapomněli, co jde, že se tak přikrčela. Jako ono to klidně možný je, že jo? Jo, jde, vlk? Nebo něco takovýho, ne? Ne, mě už jenom hrabe. Ach jo. Vždycky, když se zvedne takhle hudba, tak mám tendenci a furt si myslím, že tady po mně něco jde. Že mě všechno chce zabít. Tak, pojď sem, zářivko. Zajíček, myje se, juj! Ten byl roztomilej, nebyl? Tak. Další kytičky potřebuji, takže potřebujeme další tu jeskyňku. Rozumím. A, mám jí. Ještě potřebujeme jednu, nitučně. To jsem potřebovala slyšet. Tak.
That chemical from grandmother's notes? Phenothiazine. I think I found it. They stored it in the lower levels of the copper mill where they used it to deal with the termites in the summer. Are you sure it's the same chemical, Nadia? I'm sure it's the chemical grandmother's recipe mentioned, but I am not sure that it will be safe to drink. Super. I'll head there now. Lara vyzkouší, že jo, klasika. Vždyť jo, já už jsem zvyklá, že jo, Laro, my jsme zvyklí. Na takový testovací králíce. Tak, musíme tam, jo. You sure? Tak jo, jdem tam. Tak se vrátíme k tomu dalšímu vidlejšáku, to nevím, jestli stihneme dneska. No, že to teď nezjišťujeme, Laro, teď máme jiný příběh trošku, OK? Nebo ne? My tam budeme muset postupovat, ale koukám, že... Jak ta hra ví, ne, že jakoby to pokračujeme dál. Tak můžeme udělat ty další vedlejší. Něco není těžky odhalený, haha. To já ráda. Okej. Okay. Ruština jsme kousek, no. Já tady to... Ještě odstraňovat teda nebudu. A uděláme tady ten... vedlejšák a pak rozhodně skočím si pro to odměnu, protože to už bychom taky měli minutovou. Jsme vystřílili ty, takže doděláme tajty a Babu Jagu budeme pokračovat příště s ní. Teď máme začátek a ty už budeme mít vlastně skoro 40 minut, takže zkusím tu rychle dodělat tady ten vedlejšák, nebo nevím, jestli mám začínat, nebo nemám, mám, nemám, nevím, co mě to baví, tak tam jsou někde, jo. Nevím, kde teda přesně chlapci. Jo, tady vylezeme, dobrý. Jsem slepá, to všichni víme. Tak. Už je to trošičku dál, jako nahoře já už jsem tam byla. A tak to jsme neměli aktuální ten quest, jo. Takže logicky tam nemohli být. Že? Ty jsi tak chytrá, Natko. No to, tak už jsem použil. Plýtvat šípy na tohle. Třeba přemýšlím, jestli se na to už nevykašlat a že nepočkat na další dílek. Protože nevím, jak to bude dlouhý. Já bych ty vedlejšáky ráda udělala. Ty kraso, Laro, popaž se tady ještě umřít. Takže bych to jako tak shrnula najednou. Takže příště bychom dodělali tu Babu Jagu a ještě trošičku postoupili v hlavním příběhu. Je toho moc? Ale nestěžuju se. Lara mě baví, takže čím víc toho tady bude, tak to bude lepší. Jenom škoda, no. Mně se prostě líbí ta tendence, že bych to spíš streamovala. Ale nevím, no. Pojď, Laro, jump. Pojď. Hop. Ježišmarjo, ona by se tam měla potrasit. Je. Yeah. Chci se skrčit? Tak, děkuju. Počkej, blbnu, luk. Jde moc blízko. Dobrý. Tak povzdechnu si, že? Tamhle další. Se nepletu, stojí tam někdo? Nebo nestojí? Asi ne, už jsou tady jenom takhle, tak bum. Dobrý. Tak. To je nějaká keška nová? Není. Super. Super čupr. Tak šup, šup, šup. Tak tady dovnitř jsem už nešla rozhodně. A vypadá to, že to bude trošičku na díl. Takže bych to ukončila. A pokračovala bych dalším dílem. Asi takhle. Děláme to takhle. Tak jo. Tak já děkuji, že jste se dívali na tenhle díl. Měli jsme tady Babu Jagu. A příště se podíváme na pokračování těch vedlejšáků, půjdeme se pro ty odměny a asi budeme pokračovat trošičku v hlavním příběhu. Uvidíme, jak to vyjde. Já doufám, že vás dnešní díl bavil, trošičku zvláštní díl, ale mě to dost bavilo, tak jo, já se tady s vámi rozloučím a zatím čus.